Ahoj lidi, vítám vás v dalším partu mého let's playe na hru Homefront. Už jsme se dostali skoro nahoru Golden Bridge. A tedy pokračujeme dále. Tak, jsme někde tady, zase tu jsou ti strážci, nebo co to jsou. Tak, a tu se další slaňují po laně. Takže. No, další přicitu. Sakra, mám malý framerate. Neboli frame per second, FPS. Kdo neví, co to znamená. To je snímek za sekundu. No, už to mám v normě takzvané. Tak, vezmeme si vektora a jdeme tedy na tyhle. Takové Japonce, dalo by se říct, ale jsou to Korejci ve skutečnosti. Ale vymyšlený příběh samozřejmě. Tohle se v Americe neudává. Sakra, jsem ho nezničil, vždyť jsem do něj napral 10 nabojů. Do vektora mám teda. Super, ze všeho. Vždyť se smají všichni. Plak, dobré, pojď. Za mnou nahoru, ano, ano. No ale prvně tam vylez, ne? Nebo už můžu? Aha. Se samo pohybuje, ani na to nemusím mačkat. Tak, a jsme nahoře, super, na šestíhačky, nebo spíš nepřátelské určitě. Co to je, tank? Sakra, jsem si měl nechat ten raketomet, co byl dole. No prčíc. A teď kde najdu raketomet asi? Mi řekněte, prostě. Tak, sakra, rozpadla se jenom zeď. Dobré, no, tady, ještě jeden. A co s tím tankem asi uděláme? Asi mám jít za tím Connorem, protože ten ví nejlépe všechno. I sakra. No, nevím, jak se s tím vypořádám. O, naši vojáci, konečně máte raketomet. Do prčic, on mě se střelí jako. Nechci nic namítat, jo, ale prostě je to tak, zabije mě asi. O, naše armáda to vyřídila za mě, takže raketomet jsem ani nepotřeboval. O, Warapt, co je Warapt, to je asi ten náš tank, jako psi ke mně. Tak. Ano, ACR-ko. Zase, už teď nemám zase ve vektorovi, zase v ACR-ku mám plno. To se tak střídá. Co tam je? Přeskup se. Tak, jsme tu opět tři. Sice ti si tu přijeli a my jsme museli šplhat ze stola, ale... Nic se nestalo. Jenom jsme vystříleli 50 Japonců nejméně. No, někdo zničil. Aha, naši tanci, to máme v pohodě, vždyť to je armáda. To nemají šanci úplnou ani nejmenší. Oni jsou vydržnější tihle. Mají všichni ACR-ka. Aspoň, že mám naboje. No, ten má taky ACR. Ježíš, naši vojáci. V žádné mise si jsem neměl tolik vojáků. Puškohled. Nechci puškohled. Mně stačí reflex sight. Ne, to je holografik. Holografik reflex by byl s tečkou. Holografik je takový. Pokud dobře jako mluvím. No, raketa zase, no. Žijou naši? Jo, oni jsou. Aha, já mám se střelit, no. Dobré vědět. Teda, já mám zabít, tak. No, prčíc. Dobře, teď vím, co dělat, protože já vždycky po všem střílím. Já si totiž nečtu ty titulky, chápete? Já to nestíhám číst, hrát a mluvit. To je moc i na mě, jako. No dobře, jdu po nich, po těch dvou. Co nic? No nic, musím ty raketomečíky dřív zabít, než střelí po tancích, určitě, to tak bude. No, ještě tu někdo po mně střelí. No, dělej. Po kom to střílíš? Pozdi? Hej.
No, zemřete všichni. Budu muset přebít. No, tam jeden granát ti pomůže, co ty raketomečíku. No, super. A je po nich, teď nemám granáty, ale... Ale... Ve Vektorovi se nám přibyly hned nábojky. Víš, tu mi to kolísá strašně ty snímky, která FPSka. To úplně je divné, to se špatně pak hraje, jako když se je to na... Protože plynulost, plynulé hraní, to musíte mít prostě 60. Když máte no, nad 50 už to jako je plynulé, ale když máte 30, to není plynulé. To je plynulé, jak se na to díváte, ale jak to hrajete, tak to pro vás jako není už plynulé. Jak se na to díváte, tak to je plynulé, 30 fps, jo? A jak to hrajete s 30, no tak úplně špatně se to... Protože to v tom potom renderovacím programu se to jako... Je plynulejší, no. Zase nějaký raketomečík, ne? Přijíždí lehký pancíř, aha. Já už bych byl... No prčíc. Bych byl rád, kdyby... to, co jsem to chtěl říct, teď nevím. Kdybych už byl na konci toho mostu. Hej, co mám dělat? Chránit konvoj? O, Vektor, super. Vždycky mám naboje ve Vektoru. Ač se stresovat. Stíhačky, no, to, proč to nezbombarduji? Kdyby tu udali bombu, tak by to zničili raketama. Vlastně není to zničitelné prostředí. To je novinka. Dobře, co tam? Co dál? Sraz. Ježíš, všude, ale vždy tu nikdo není. No, aspoň se tu schovám. Vrtulník. Pič. Co? Já zase jsem umřel, no. Hej. Co? Aha. Kaska. Ty jo, už mě to... Jsem myslel, že jsem zase zemřel, prostě. Já zase jsem utekl smrtí. Opět. No, jsme pod mostem. Pěkně. Sakra vrtulník. No, to není dobré teď ho nějak zničit asi. Hej. Mohl bys mi... A tam se mám dostat, já mám asi utíct. Ti uteču, ty. No už to není. No proč, já to pořád držím a to se mačka. To je úplně... Je, kdyby se to dal nastavit. Jestli jsem to mačkal, jo. Okay, ale když si zvyknete, že to máte držet, Battlefield, nebo Call of Duty, tak to je potom jiná. Ano, dva naraz. Ano, vrtulník, ten mě tu pořád otravuje. Bude mě tu ještě něco otravovat? Nějak dlouhá mise, já jsem myslel, že dám do jednoho partu tady asi, že? Snad se mi to nebude lagovat. Co bude dál? Půjdeme do Los Angeles. A pak do New Yorku. Počkat, jak se tam dostanu jako se tady, jestli spadnu, tak to snad nebudu opakovat zase, no, tu asi na tu dřevěnou plošinu, tak konečně vyšplhej, žebřík, no. Já vůbec neslyším zvuky, já to mám, já nechci, aby byla ozvěna, protože já to mám na bedničkách. Že to slyším jen tak trochu, aby nebyla ozvěna. Aha, rotačáky z prvních misí. Jsem si myslel, že jich tu je, že jsem je dlouho neviděl. Headshot chcu. No, dělej. Zemři. Umři. Cípni. No, dobře, ale já se nebudu zdržovat, už to tu všechno... Na to? No, to máš. No, aspoň, že si mě nemůžu všimnout. Dobře, teď se podíváme aspoň na ten výbuch. Tak, pěkně, jsme to položili na zem. Takzvaně. Náboje máme do no, 14 nabojů, to není moc. Hej, tu, sniperka. To prčíc, tam zase něco bylo. Ani se neumí postarat o jedno Japonce. Já jsem blb. Já jsem tam hodil. Dobré. Nic,
Místo Vektora si vemu sniperku. Já jsem byl Ečkem, ne Fkem. No. No, perfektní to. To jsem potřeboval přesně. Hej, co to je? To je ten vrtulník. A, Javelin. Jasně, Javelinem ho sundám. Já pořád mačkám Fku, já jsem úplně blbej. Pak to všechno odbouchnu a bude to v prčic počkat. No, otoč se, abych do toho sebe mohl narvat. No, ježiš, jedna raketa ti nestačí. Ano, to je Apache asi, že? No, tak. O, perfektní, snad teď už raketomet nebudu potřebovat. No. Tak, sraz. Co máme už 11 minut? Ještě chvilku. Tady už bude konec mise. Tam za tou bránou. Počkej, tahle mise se jmenuje Zlatá brána, že jo? Nevypadá zlatě teda. Co tam bude? Němci, že by? Podle znaku typuji Korejci. Ah. No, sakra, že zase bombardují všude všichni. Je tu jich ale nějak moc. No, tak to vůbec nevypadá dobře, jak to tu dám. Nebo si počkáme, že vystřelí kamarádi. Aspoň, že ta sniperka, vidíte, jak se hodí úplně. Na jednu ránu, to máte v pohodě potom. Zabíjení, jedna radost. Ano, ještě tam nahoře, a ještě si tam vyšplá jeden, ne. Je snad blízko mikrofonu, dobré. Protože se někdy neslyším v těch videích. No, ještě jeden, tam, no. Dobře, už jsme skoro u těch děl, co nás sestřelili. Teda sestřelili spíš naše spojence. Tak bych to řekl, a já už nemám skoro nic. Tam. No, já už tam jdu, já se nebudu s nima. Granát. Taká zvyklost s držením nakonec se vykloubí, že to pořád mačkám. Nikdo? No, už jsme skoro tady, už jsme skoro u toho, obsadíme to a klípme. Dobře, ještě je někdo? No, dobré, já už tam, ale tam jich je zas hodně, oni. To je nějak hodně bráněné, tak bych to řekl, tak by. A uložení, no, štěstí. Který tam vkročí, každého Čonga máme zabít. Čonga, no super, máme aspoň naboje. No zase mě to úplně, tu. Hej. Máme maximum. Tak, teď si budeme snipit konečně, já jsem dlouho nesnipil zase v téhle hře. Aha, máme bránit, to zní logicky úplně. Nebránili jsme vůbec v téhle hře a zrovna jednou za hru tu budeme bránit. Nebo víckrát, já nevím, co tam bude potom. Snad se tu nedostanou, protože pořád po mně někdo střílí. Aha, zvěží, ano. No, jasně, to raketomečík, abych prvně dostal. Tak, a máme v pohodě, snad tam nevylezou další. Hej, tu se... Ne, vidíte to? To se úplně hýbe. A je na... Jako by nás tu někdo bombardoval úplně. No, jak to mám ještě dlouho bránit? Sakra. Ještě jeden. Jako možná... Hej, to je úplně těžký. Jsem si říkal, že to bude lehčí. Tady, vždyť to tak pěkně lehce začalo, tahle mise. A teď si jich tu hrne z každé strany 10. No už tu někdo zemřel, no ale aspoň, že nikdo z našich. Teď budu střílet normálně. Hej, no, jak to mám ještě dlouho bránit? Ani nevím, co mám bránit. Ty děla. Tohle přijde sem, aha, někdo to, on to opravuje, ten Hooper, že? Tak si to ještě ubráň, protože já tak, teda... No, ještě si něco zkazil, ano, ještě jednu věc si tam pozapomněl.
Jak dlouho ještě? No. Já už chci taky. Klídek. Chvilku. No, pohni s tím. Oh, super, už to asi jsme ubránili. No, systém restartuj ho ještě, vždy tam na nic nemačkáš. No, co mám dělat? Ale rychle už, prostě. No. Je jich tam moc, no to taky vidím. Přivolej CU, co to je? Lak. No, já jsem zase... A, dobré, dobré. Co to je? Mám střílet? Aha. Aha, no, to mě mohlo napadnout. Já si tu zbombarduju celou jejich... celý jejich konvoj, takzvaný. No, ještě tady. No, ještě jeden. Ne, ještě dva, ještě jeden. No, ještě tady někdo. Lak. Uložení, no. Už mám dost, jsem natačel. Takže to by bylo vše a v příštím partu. Čau.